Poté, co jsem našla zatoulané céčko, mi došlo, že těch hitů, mánií a ikon komunistické éry je vlastně spousta. V žádném případě na ně nechceme nostalgicky vzpomínat, ale vidět je s nadhledem a v souvislostech. Možná vás některé informace překvapí. Kam jsem jedala? Kde by mohly být? Tady budou. Hele! Tak po tomhle tom šíleli všechny děti v Československu. Kdo jich měl nejvíc, tak ten byl jednička. Ale dneska nechápu, co jsme na tom kousku plastu vlastně viděli. Víte, že C-čka vůbec neměla být C-čka, ale módním hitem už 60. let? Původně ten vzoreček měl sloužit výrobě pásečků ozdobných na mini sukně, které byly v té době velká móda pro děvčata mladý. Povíme vám, proč veřejná bezpečnost zatýkala výrobce C-ček. Tak jsme to vždycky o něm zbalili a zašli jsme za rok, že? A teď jsme čekali, vždycky někdo prostě z těch lidí vás jako udal v té době. A tak hned přijeli policajti. A taky uvidíte, jak hází čáru Michal David. Jasně, C-čka. C-čka. 80. léta, no. A barevní oblečení. Dětství mých dětí. Tohle to důvěrně znám, opravdu jsem jich měla plnou krabici a potom se s tím hráli. Jak jsi to musela luxovat? Říkala vám to no, jako jaký řetěz. No, Michal David. Ježiši Kriste, to jsou C-čka. No, Alte C-čka. No, teď se dělají jiný C-čka. Já nevím, to bylo, když jsme byli... No jistě, to děti sbírali. Před 100 lety, když mi bylo tak asi 30, tak to děti zpívali. Matkou C-ček je s nejvyšší pravděpodobností minisukně. Přelomový vynález 60. let, který revolučně odhaloval ženské tělo. A jako vedlejší efekt stvořil C-čka. Aspoň tak to tvrdí pamětníci. No to bylo tak v roce někdy 1966, kdy z Jablonexu k nám přišel přes obchodní úsek vzoreček C-čka do konstrukce. Původně ten vzoreček měl sloužit k výrobě pásečku ozdobných na mini sukně, které byly v té době velká móda pro děvčata mladý. Bohužel se to na trhu nechytlo a forma se vším se uložila do skladu. Asi po 10 letech se začaly vyrábět závěsy do dveří z různých plastických perliček a zapadávacích elementů. A tenkrát přišel někdo s nápadem, že by se na to dali použít i C-čka. C-čka se dvakrát nechytla, dvakrát byla propadákem. Do třetice je zachránila až dětská zvědavost. Když se to tady vyhazovalo do popelnicu závoda, tak se k tomu děti dostali. Nakonec se to muselo hlídat, protože se to vynášelo z výroby, protože tady chodili děti kolem a různě na lidi útočili, aby jim to dávali ty C-čka. Takže bylo z toho i dost průšvihu tenkrát. No a samozřejmě jsme museli zásobovat vlastní děti. Jo. Takže při zkouškách jsme museli taky přinést vždycky domů hrstičku, aspoň C-ček pro děti pro radost. Jak se vysvětlovat to, že vlastně těch C-ček ze začátku byl strašně nedostatek? No nedostatek byl, protože byl záměr ve firmě nedělat jich moc, aby se nepřehltil trh.
Právě tady vznikla první sériová výroba céček v Československu. Jenže nestačila nasadit poptávku a téhle šance se chopila armáda domácích výrobců, kteří na trh vrhli snad celou plastikovou abecedu. Jedním z takových je i 64-letý Rudolf Chmela. Hned rozpoznal, jaký potenciál v sobě céčka skrývají, a tak z potřeb pro akvaristy přesedlal na céčka. To s tím přišli děti ze školy, tak to ukazovali, tak se mě to zdálo v ty první okamžiky jako blbost, jo, že říkali, že to je jako vzácný a že to není. No, všem tím postupem času, když jsem viděl, že opravdu to jako skáně dětí nebo tohleto, tak stroj jsme měli na výrobu pro akvalistiku, jsme dělali jako drobnosti a tak jsme nechal teda udělat formu a zkusili jsme to a jako to opravdu dobrý typ, teda je to na tehdejší dobu. No. Z dnešního pohledu podnikatelský záměr jako blázen, jenže rozjet biznis ze socialismu nebyla žádná legrace. Když jsem už měl povolení jako na prodej, tak jsme museli mít určit cenu, že jo, muselo to mít komisi estetickou, jo, jestli to není závadný. Za jedno céčko bylo tenkrát jako 10 halířů, za ty esíčka, očka a osmičky bylo 15 halířů. Dělali jsme, co se dalo, ale ono se to nedalo stíhat, jo. To bylo v té době strašně lidí, každý to chtěl, že jo, ty krovci a to prodávali dál, několikanásobně dražší a takhle, no. No, já se nesměl jako zaměstnávat jako lidi, jo. Samovýrobce céček neměl na růžích usláno. Na Rudolfa Chmelu měla nejednou spadeno veřejná bezpečnost. Když jsme přijeli na tržiště, tak jsme to rozbalili na tom stolku a my jsme vždycky měli tak na těch 5 až 4 hodiny maximálně těch céček nadělaných. No a to se okamžitě udělalo okolo Chmel, během, já nevím, pár minut to bylo vyprodaný. A tak jsme to vždycky onem zbalili a zašli jsme za rok, že jo, a teď jsme čekali, vždycky někdo prostě z těch lidí nás jako udal v té době. A tak hned přijeli policajti a za rohem jsme jako vždycky koukali, že už jsme pryč, jo, na to, no. Ale párkrát nás taky teda chytli, jo. Ve škole nebo na úřadě, když jste dones pytlík céček, jo, tak to prostě každý hned se snažil vám prostě vyhovět. To na tohle to bylo dobrý, no. Pak to najednou pak skončilo, jako, jo, z toho, jak toho začalo být dost na trhu, ale ještě pořád, jako, když se někdo vidí, tak rád koupí, no. Byla céčka novinkou v módě, anebo se objevila třeba v trošku jiné podobě už někdy předtím? Tak uvažovat o céčkách jako o módním doplňku bych se trošku zdráhala, protože do módy jako takové, jako bižuterie, nikdy seriózně neproniklo. Ale dávaly se pásky, ano, třeba i náramky, jeden dávali, takový mám ano, ruce. Dávaly se pásky a náramky, ale vždycky to bylo spojeno spíše se zálibou dětí a teenagerů. Nikdy to nebyla seriózní věc, kterou by prezentovaly módní časopisy a podobně. Myslím si, že ty děti to lákalo především proto, nebo tu dospívající mládež, protože tady opravdu byla veliká šeť. Všechno se muselo schánět, barevnost takto živá v oblečení byla módní. A zatímco jsme tedy sledovali módní přehlídku, stačili jsme se ještě zeptat, co u nás zaujalo maďarské odborníky. Tak tedy, boty a tašky nakupovali prý i manekýny, z oděvů pak nám závidí barevnost materiálu a některé modely pánské módy. Ta móda se různě obměňuje, vrací se. Myslíte si, že se někdy do módy opět vrátí ta céčka? No, já si myslím, že by se mohla vrátit, ale už to nebude ono. Protože když si dnes prohlédnete nebo rozhlédnete po módní scéně, tak je vlastně velká bohatost, velká spousta materiálů. Například mladí dívky nosí kolem krku omotaný vánoční kuličky. To jsou vaše céčka? To nejsou moje osobní céčka, to jsou céčka, které nám přinesl laskavý návštěvník muzea.
a my jsme je nezařadili do sbírek, protože nad tím trochu váháme. A to, co je zařazeno do sbírek, má přece jenom už značnou vážnost, takže čekáme na dobu. Zatím jsme to zařadili do takzvaného studijního fondu a čekáme, co nám doba přinese, jestli ty C-čka nabídou takové vážnosti, že jim dáme inventární číslo. Pamatujete se, co všechno se za ta C-čka v těch 80. letech dalo pořídit? Ne. Absolutně ne. Tak to vůbec nevadí, protože my se na to teď podíváme. Třeba za 20 C-ček bylo možné pořídit čtyřbarevnou tušku. Za 30 C-ček bylo možné pořídit angličáka. No a za řetěz, který se dvakrát otočil kolem krku, se dalo dokonce pořídit kazeťák. Co se dalo pořídit třeba za takovouhle záclonu? Vzhledem k tomu, že těch C-ček je přes 4200, tak si myslím, že téměř celé vybavení bytu. Rok 1984. C-čková mánie je v největším rozmachu. Šílenství má ovšem svůj historický kontext. Čechoslováci vylezli na Mount Everest a komunistická vláda zakazuje sportovcům účastnit se olympijských her v Los Angeles. Toto by byly prakticky moje čtvrté olympijské hry. O to intenzivněji a tvrději jsem se na ně připravovala. V přípravě jsem sahala skutečně až za hranici svých možností a kolikrát jsem doslova padala. A v těch chvílích, kdy jsem padala a znovu stávala, tak jsem myslela na olympijské hry ráno i večer. C-čka jsou zřejmě velkým překvapením pro 20 Čechoslováků, které po roce pouští na svobodu angolští povstalci z hnutí Unita. Už pro mě je to velmi krásný pocit, že jsem vám pravdu povedal. Vzrušující. Nevím to ani vyjádřit. Rozhlasu tehdy vévodí bezproblémová melodie hitu C-čka od Michala Davida. Využil modní fenomén a vlastně posílil svoji popularitu v tehdejší společnosti. Zatímco Michal David se veze na vlně C-ček, Michael Jacksonovi při natáčení reklamy na kolu hořily vlasy a princezně Diane se narodil druhorozený syn Harry. Malé dějiny C-ček se tak míjely s velkými dějinami. A tak zatímco tisk hořekuje nad úpadkem morálky kvůli C-čkům, disident Pavel Vonka putuje opětovně do kriminálu a STB pokračuje v šikanování odpůrců režimu při akci Asanace. C-čka pomohla vlastně mládeži v té době vlastně zjistit hodnotu peněz a vlastně zjistit hodnotu a naučit se nějakým způsobem obchodovat a že svým způsobem připravila na to, co je pak čekalo po 89. Tehdejší žurnalisté nejvíce poukazují na to, že z C-čky se obchodovalo. Vlastně pomocí C-ček rodiče také mohli vydírat děti, protože jim slibovali za dobré vysvědčení C-čko, za pěknou známku C-čko, za slušné chování C-čko a když se nebudou slušně chovat, nic nedostanou. C-čka jako fenomén normalizační popkultury na svou muzejní slávu teprve čekají. Paradoxně v depozitářích v Terezíně, kde se psala jedna z nejhorších kapitol v českých dějinách 20. století. Tady tohle je vlastně vymezené hračkám. Jo, a je tady i věc, no, teda to nesouvisí přímo s C-čkama, ale je to těsně, doba těsně po C-čkách, kdy vlastně začaly přicházet první hry a didaktik. Milane, za co jste ta C-čka měnil? No, já jsem měl takovou cenu, že jsem dával 5 C-ček, abych dostal jednoho gumového indiána, figurku z NDR. A vy jste ta C-čka sbíral? Ne, mě to bylo úplně odporné, ta tehdejší hysterie kolem C-ček, ale využil jsem to k svému obchodování. A kde jste tedy našel ta C-čka, když vám to bylo odporné? Chodil jsem k sousedům, k Hoblíkovým a tam jsem jejich maminku vždy žádal o 10 až 15 C-ček, když jsem viděl nějakou úžasnou figuru. A Hoblíkovi měli C-čko doma? Hoblíkovi měli, myslím, závěs C-ček. Takže vy jste vlastně jim zkracoval závěs? Já jsem jim zkracoval závěs, taky mi to brzo zatrhli. C-čka byla obrovským hitem v těch 80. letech. Jak to, že vlastně ten trh nějakým způsobem nezareagoval a nezačal jich vyrábět víc? Tady v socialismu neexistoval trh tak, jak ho známe dneska, takže dnes by se to nemohlo stát, že by se C-čka staly takovým fenoménem. Klasický graf
nabídky a poptávky, kdy tady vyjadřujeme množství něčeho, označme to QVCček. A tady bychom vyjádřili kupní sílu. S penězi je to tak, že je nějaká poptávka po penězích, označme ji D jako poptávku, a je nějaká nabídka peněz, a to je v rukou centrální banky. A ta je nezávislá na té kupní síle, ta je pořád stejná, a když ji centrální banka změní, tak se nabídka peněz posune. Tím pádem klesá kupní síla, dělá to inflaci. A vlastně ta Cčka tím, že ta nabídka byla nepružná, bez ohledu na tu poptávku zůstávala stabilní po nějakou dobu, tak vlastně si ty Cčka udržovala stabilní kupní sílu a mohla sloužit jako měna. Já si pamatuju, jak jsme to měnili, že jsme vlastně obě ty strany odcházely spokojené. Já jsem měla jedno svítící, můj spolužák měl 5 normálních, takhle jsme to vyhandlovali. Dětská ekonomika prostě existuje a tehdy v těch 80. letech její důležitou součástí byla ta Cčka a vlastně mezi těmi běžnými Cčky a těmi svíticími a perletěvými se utvářelo něco jako volný kurz. Dneska existuje mezi korunou a eurem, tak existovala nějaká směnná hodnota mezi těmi jednotlivými druhy Cček. Cčková inflace vůči těm angličákům a rychlým šípům a všem těm podobným věcem, tak Cčkové ceny šly nahoru a Cčka ztratila postupně funkci dětské měny. Ta vysoká poptávka nakonec motivovala ty výrobce a i v té socialistické ekonomice vlastně přes veškerá ta omezení se objevily nakonec výrobci, kteří na tom chtěli vydělat, byť jsme žili v socialismu, ale bylo to strašně nepružné a trvalo to těch několik kouzelných let v 80. letech. Je to ako zaklínadlo a funguje najmä na tridsiatnikov. Keď sa povie Cčka, ľuďom sa zrazu rozžiaria oči a na povrch sa dostanú dávno zabudnuté spomienky. Bolo to úplne blaznovstvo. Sme na mali hodnotu, vieš. To neboli iba také Cčka. Nielen Radosť Prešova, ale aj Peter z Košíc tomuto bláznovstvu ako 10-roční chlapci úplne prepadli. Navyše Peter má Cčka dodnes schované spolu s ďalšími pokladmi svojho detstva v starom kufri na pôjde u babičky. To je ono. Tak tu sú. Cčka fungovali nielen ako hračka či zberateľský artikel, ale aj ako platidlo. Čím nezvyčajnejší tvar, tým mali väčšiu hodnotu. My sme byli na 3. poschodí v paneláku a keď sme to spustili celkom dole, ráno, samozrejme keď všetci išli do školy, tak ako pekne vyčesaní do školy, teraz už nie, vyčesaní pekne, som to spustil až po zem a všetci pozerali, že celkom dobre. Dalo sa za ne získať v podstate čokoľvek. Rodičia boli ochotní stáť v dlhých radoch, len aby urobili svojim deťom radosť. A niektorí sa pri tom uchýlili aj k nie celkom férovým praktikám. Raz sa mi stalo, že jedna suseda na celkom dolnom poschodí, neviem prečo, či chceli aj oni Cčka alebo čo, ale mi to chytila tú reťaz a mi to sekla a roztrhla, no slzy veľké, ani pomaly do školy som nešiel. A čo hovorí na malé plastové písmená rôznych farieb odborník? Zaklínadlo funguje aj v tomto prípade. Keď sa povie Cčka, docent Jaroslav Jarema z katedry dizajnu Technickej univerzity v Košiciach s úsmevom spomína, ako Cčková mánia pred viac ako 20 rokmi ovládla aj jeho dve céry. Tento maličký modul, tá Cčko, vlastne prinášalo priestor pre novú kreativitu malých detí a umožnilo im vlastne lepšie spoznávať napríklad svet farieb. Podľa docenta Jaremu už síce Cčka patria skôr do histórie, no napriek tomu by podľa neho mohli byť inšpiráciou aj pre dnešných dizajnérov, že na to, aby upútali deti, niekedy stačí i jednoduchý prvok, ktorý im umožní rozvíjať kreativitu, alebo ako to bolo v prípade Cčok, napríklad aj ekonomické myslenie. Sbíral jste někdy Cčka? Já jsem nezbíral Cčka, mě chodili Cčka vždycky, když mě posílali děti, protože my jsme hráli vlastně písničku, která se jmenuje Cčka, sbírá Cčka. A mě chodilo strašných Cček domů dopisama, nebo mě nosili děti prostě na koncerty. A jak měl pak takovýhle pytel, asi opravdu metrovej pytel, prostě papírovej, plný Cček. No a ty Cčka byly v podstatě najednou prostě fakticky velký boom a jsou do dneška, pozor, jako já, když zpívám dneska Cčka někde, tak jako je všude chtějí. Takže ta Cčka vás vlastně pronásledují celou tu dobu. No to je velký pronásledovatel Cčka. Já jsem za svůj život, jestli jsem odehrál
já nevím, nejmenu 10 000 koncertů, tak na těch 10 000 koncertech všude Céčka hráli. A není to trošku nuda hrát tu písničku pořád dokola? To už vás muselo štvát? No, to vás omrzí jednu chvíli a v podstatě ale nic s tím nemůžete dělat, protože ty lidi si o to řeknou a když ji nezařadíte, tak ji stejně prostě na vás chtějí. Vy jste vlastně ty děti terorizoval, se dá říct. Na to ne, to se no to jo, protože to byl hit a vy jste vlastně tou písničkou ještě ty vášně jako rozněcoval. No tak víte co, v podstatě je dobrý prostě ty mladí lidi nějakým způsobem jako nějakým způsobem je dát jim nějaký zájem, že? Protože potom, když nemají zájem, tak buď to berou drogy, nebo chodí do hospod. Prostě v té době vlastně ty C-čka jako takový nějakým způsobem zbuzovaly u těch dětí zájem, ale jako u těch malinkých, to už ne pak u těch 15-letech, 16-letech. Ty teenagery, ty už zase spíš chtěli non-stop a ty chtěli jiný písničky, jo. Ale tyhle malí děti, kteří byli tak od těch 7 do těch 12 let, tak to bylo to publikum C-čkový, no. Tak my teď prostřednictvím retro kamery nahlédneme do dětských duší. Co říkáte na názor, že vlastně tohle je důkaz, že u dětí jde o infantilní fetišismus? Já si to úplně nemyslím. Jednak děti, stejně jako dospělí, se nechtějí příliš odlišovat. Čili je to znak určitý asi konformity, je tam určitě potřeba vlastnit věci a potom, když to teda nemáte, tak s tím jako máte problém. Dneska to máte v jiný poloze, já jsem měl teďka pár klientů, kteří měli náběh na to být šikanováni jenom proto, že neměli značkové oblečení. Tedy jako kdo neměl Céčko, tak měl taky nějaký problém. Jako. Sbírám Harry Potter kolekce šachy a musím si to kupovat každý půl měsíc. Mám magicky, ještě tady Noontroopy, Yu-Gi-Oh, Spidermany, hokejisty, kis moc nemám. Hraju na PSPčku FIFA 08. PSPčko? PSPčko je PlayStation Portable. K C-čkové mánii se dá v posledních letech přirovnat například celosvětový zájem knížky Pottera. Jenže v tomhle případě na děti útočí propracovaný marketing a jejich tužby plní fungující trh. Ovšem. Trovi je taková, že někdy ani fungující trh nestačí. Někteří fanoušci jsou schopni překládat poslední díl Pottera na internetu úplně zadarmo a ve svém volném čase. Zaplať pambu za Harryho Pottera, protože celá řada dětí nečtenářů nám začala číst, to znamená, že ta knížka je zajímavá. A my jsme vděční za to, kdyby přečetli jenom Harry Pottera. Těch knížek je několik, tak z nečtenářů se stali čtenáři. Ale podobnost, Harry Potter má úžasný marketing, C-čka žádný neměli, jo. Harry Potter asi má opravdu kvalitu, ty C-čka to bylo velmi iracionální. Nebaví mě moc C-čka vůbec, nějaké vůbec nezbírám. Jako malý jsem je jenom sbíral. C-čka nikdo nezbírá. C-čka jsou pro mimina. Jo. Tak kdo začne? No vy, jste dáma. Dobře. No to je dost slušný. To je hezký teda. Tak já to zkusím. No, to, no. To je 25 let, co jsem to nehrál, nebo 30. A vy jste hrál čáru? 35, to je tak 35 let, co jsem hrál čáru. Hezky, lepší. To je blbý, co? Je, tak já se omlouvám. Ne, tak se teda vyhrál. No. Tolik naše dnešní retropátrání. Uvidíme se příští středu a pokud budete chtít, můžete s námi zajít na nákup do socialistické samoobsluhy. Také čekáme na vaše zkušenosti. Retro tým rád přijede i za vámi. Takže pište retro@ceskatelevize.cz.